Dobrý večer, vítáme vás na našem úplně posledním z minikoncertů v karanténě. Dneska nás trošku zradili technické problémy, jsou proti nám všechny internety, takže bohužel s námi dnes nemohou být diváci online, ale my jim to dopřejeme ze záznamu. Nicméně dneska mám velkou radost, že naším koncertem nás provedou trio Hoškových, Žižkovský rodáci, tak vám přeju, abyste si jejich koncert všichni moc užili. Thank you.
pověřen, abych vám sdělil, co bylo a co bude. Takže to byla Dominika, moje dcera, a zahráli jsme vám duo od Josefa Haydna pro dvě violončela D-dur, ze čtyř duet pro dvě violončela. A nyní přichází moje vnučka a Dominiky prvorozená dcera, Adina Weissová, která vám zahraje od slavného violončelového virtuóza Davida Hoppera skladbu, která se jmenuje Gavota pro violončelo, a k této gavotě je klavírní doprovod. Ale když máme doma violončelo, tak Dominik je pedagog a napsal z toho klavírního doprovodu part druhého violončela, který vám Dominika právě s Adinkou zahrají. A mohu vám ujistit, že ten doprovod je daleko těžší, takže ty party jsou v podstatě vyrovnané. Zatímco pro Adinku je to na hranici jejich současných violončelových možností, tak toto je také na hranici těch dospělých možností pro dospělého violončelistu. Takže v podstatě máte violončelové vyrovnané party a opět pokračování našeho rodinného hudebního muzicírování. Takže David Hopper a Gavota D-dur. Thank you.
Koncert ještě nekončí a teď vám nabídneme něco klezmerového folkloru úpravě pro dvě violončela a jsou to skladby, které Dominika přivezla ze svého pobytu v Jeruzalémě. Já jsem je pak upravil pro dvě violončela a uděláme vám tady takový krátký výběr z těch skladeb a začneme jednou takovou rychlejší taneční písní. Thank you.
nyní jednu píseň, která se jmenuje Donna, Donna. Další tanec, který má číslo 16. Thank you.
a zpívají poslední dva tanečky. Co? Dáme čtyřku. Tomuto tanci vám řeknu, že si při ně můžete pohoupat, protože vám bude jistě připomínat písničku Zlaté střevíčky. Ale je to krásný klasický tanec, takže se nenechte zmást. Nejveselější z té celé série a my jí důvěrně říkáme tanec s kobrou. Takže můžete si předtím představovat, jak tady tančí někdo s kobrou a k tomu je tahle ta úžasná, veselá hudba. Thank you.